Tak ještě jednou dobrý podvečer. Dostáváme se k tomu, na co tady vy, co jste tady se nečítáte v tuto chvíli. Sice s vámi zpoždění se to minut, ale to vzhledem cestě s člověku nebude až tak hrozné. Přichází poslední odpolední program GIS Webinars 2011, nazvaný Google 2011 nebo Google a mapy, a podvolnete zde bude přivítat Jaroslava Bendla z vývojové centrály společnosti Google v Curychu. Nemusíte se dát vůbec. Jenom takový malý detail. To je jedna z mála nevýhod toho cloudu. Když je hodně zateženo, tak... Takže nevím, ještě kolega zprovozní. Takže ještě jednou hezký večer a mé jméno je Jaroslav Bendl a přijel jsem z Curychu, ano, dobře. A jenom pro ty z vás, kdo tady nebyli před dvěma lety, a pracuji v Curychu, kde je vlastně největší vývojářský centrum mimo Spojené státy, a velká část map a geografického vývoje je právě dělaná v Curychu. A já tam pracuji jako product manager, něco déle než 4,5 roku a celou dobu pracuju na mapách a na věcech s tím spojených. A v současné době pracuju vlastně na dvou takových velkých projektech. A jeden z nich, kdy jsme zodpovědní s kolegou za to, aby mapy fungovaly dobře v regionu od Norska po jižní Afriku a od Portugalska po Gruzii. A řádově to 120 zemí, o kterých bychom se měli postarat, aby fungovaly. A druhý projekt potom je, že s týmem inženýrů a analytiků zodpovídáme za to, že rozumíme tomu, co ty lidi na těch mapách dělají. To znamená, že tým, který analyzuje chování uživatelů na těch mapách a zjišťujeme prostě, jak to všechno funguje, tak jak by to fungovat mělo a kolik těch uživatelů máme a co se jim líbí, co se jim nelíbí. Takže já pro vás samozřejmě mám potom ještě krátkou prezentaci, ale rozdělil jsem to do dvou bloků. A v prvním bloku bych jsem s váma chtěl projít ty naše produkty, ukázat vám, co Google umí a co jste možná nevěděli, že ty naše produkty umí v dnešní době. A v té druhé části potom, jak byste to mohli použít vy, a zvlášť bych se chtěl zaměřit na novinku, která je podle aspoň našeho pohledu nejzajímavější, protože klasický mapový API už existuje docela dlouho, a to jsou Fusion Tables a práce s většinou geodat. Takže jenom především, kde bychom mohli začít. Asi nejjednodušší je, když půjdu na Google.cz, předpokládám, že asi znáte, objevily se různé informace, různé statistiky, dělali se různý průzkumy o tom, jak hodně je místo, vlastně nějaká informace o tom, kde něco nachází, jak hodně je to důležitý na tom webu při tom hledání. A samozřejmě existují, dělal se nějaká rešerše, ukázal se, že prostě téměř 30% dotazů na internetu, který lidi pokládají, jsou svým způsobem místopisné. To znamená, že se vážou k něčemu, co se týká místa. Jo, samozřejmě, že to není, že by všichni jenom hledali geografické věci a hledali nějaké místo. Jo, ale že třeba, když chcete najít nejoblíbenější pizzerii v Liberci, tak musíte vědět, kde je ten Liberec, že abyste dohledali. Takže někdy je to hodně podrudná část toho dotazu, ale je to velice, velice důležité. A jedna z věcí, která je v Google velice zajímavá, je, že si myslím, že se nám velice dobře podařilo dostat ty mapy do toho standardního hledání. Samozřejmě, mapy Google jsou hodně používaný produkt sám o sobě. Jsou to nejpoužívanější mapy na světě, kdyby se takhle vzalo z pohledu počtu lidí. A jenom pro vaši představu, abyste měli měsíčně používá mobilní mapy Google, to znamená ty mapy, které máte na iPhone nebo na Androidový telefon,
více než 250 milionů lidí. To znamená, bavíme se o těch mobilních, to znamená k tomu ještě velká posil lidí, kteří samozřejmě používají standardní prohlížeč, to se bavíme o lidi, kteří mají chytrý telefon, tak samozřejmě udělat technologie tak, aby fungovaly, aby nám fungovaly prostě na řadě míst na světě, aby našli to, co lidi potřebují, a tak je docela zajímavý. A samozřejmě ne všechno, co se děje zatím, a vlastně za tou oponou, za tím Google.com je vidět, a, ale můžu vám říct, že prostě spousta věcí z toho geografického světa se děje v okamžiku, když už píšete jakýkoliv dotaz. Můžeme začít a třeba tím, že dohledám naší místní tuhle knihovnu. Jo. Vidíte, začal jsem psát, napsal jsem 2-3 písmenka ve vyhledávači a už jsem dostal první mapu. Jo, dostal jsem první mapu, protože se udělalo a prohlížeč samozřejmě ví na základě prostě mojí IP adresy, kde se tak řádově nacházím. Takže když už píšu kraj, tak ví, že prostě tady na tom místě často lidi hledají a krajský úřad vybere z krajskou nemocnici a překvapivě knihovna je na třetím místě. Já už mějte si, my jsme se prostě říkali, že nebudeme mít tam tu mapu, tohle jsme docela změnili. A když nám třeba vyhledáte na krajskou vědeckou knihovnu, tak si všimněte, co se stane. Jo, znamená, dostanu standardně webové výsledky, tak jak jsme na ně, asi jak jste zvyklí, prostě to vyhledáváš, vyhledává na webu. Ale to, co u nás udělali, je, že prošli všechny ty stránky na celém světě a zkusili na každý webové stránce na internetu najít, jestli tam není nějaká místopisná informace, jestli tam není zmíněný, aha, a tady ta prostě stránka má o sobě něco napsaného, víme o ní něco víc nebo ne. A v tom okamžiku, pokud to ví, tak mám malou takovouhle a takovou tu malou značku a ukáže vedle mapu, kde se ta knihovna nachází. To samozřejmě funguje pro jakýkoliv typ dotazu, takže když si budu dát hledat nějaký hotel v Liberci, ten Liberec tam ani nemusím psát, protože on ví, že se v Liberci nacházíme, jo, tak zjistíte, že tady je hotel Liberec, potom jsou tam ještě prostě nějaký další, a kdybych dal hledat, hotel, já nevím, v New Yorku. Jo, tak dostanu těch hotelů samozřejmě celou řadu. Jo. A jenom k tomuhle, aby jsem prostě, vidíte, že tam mám namalovanou mapu. A v tomhle okamžiku vlastně ta mapa je vytažená a automaticky zobrazená spolu se všema výsledkama, které v tom okamžiku, když jste zmačkli to tlačítko, byly relevantní. Jo, to znamená, ty mapy nejsou samozřejmě předem generované, ty jsou vytvářené v tom okamžiku, když to je, ta infrastruktura je natolik rychlá, že to stíhá poměrně rychle. Když třeba dám hledat opravdu jenom Liberec, tak si k tomu dostaneme. Proč jsme náhle našli Liberec? Tady. Tak. Tak jsme skočili. A, tak kromě toho, že zobrazíme mapu, tak ještě zkusíme vlastně na té mapě v tom daném čase namalovat, kde jsou prostě obrysy Liberce, no prostě a jaký to území, a vytáhnout pár obrázků z nějaký databáze. Co je zajímavé, tak samozřejmě funguje to na lokace, můžete zadat adresu, můžete zadat hledat firmy, můžete hledat různé věci. A v poslední době zatím to funguje jenom ve Spojených státech a nebojte, do čeho to přijde taky. Já jsem na kus, jednou se bude psát. Slyšíte mě, když bych nedržel ten mikrofon, kdyby se mi trochu lépe psalo, tak to je super. To je mnohem jednodušší. Tak. Tam něco rychlejší. Tak. Když pojete na Google.com a dáte hledat nějaký dotaz, že hledáte cestu a dejme tomu, funguje to v angličtině, ale nebojte, časem to bude. Jo, všechny se to ještě nedopsal a on už automaticky mi nabídl. Asi bude hledat prostě z Prahy do Vídně, to je častý dotaz. A rovnou to nejenom, že zobrazí tu mapu, odkud se dojede, ale rovnou v tom okamžiku, kdy vy zmačknete jedno písmenko, spočítá, jak daleko to od sebe je, spočítá ty driving direction mezi těma dvouma místama a řekne vám, jak je to daleko. Protože překvapivě jsme zjistili, že hodně lidí se na internetu ptá, jak je to třeba daleko z jednoho města do druhého. Tak aby jsme jim mohli odpovídat a odpovídat co nejvíc,
tak protože jsme to rovnou v reálném čase nespočítali, prostě neukázali. Takže já si komerčnu jednu písmenko a on bude se domnívat, že chci do Krakova, tak v tom okamžiku, když si mačnu to písmenko, tak to všechno spočítal a zobrazil, aniž bych prostě musel cokoliv dělat. Takže když jdu z Prahy do Krakova, je to nějakých 5 hodin 30 minut pěšky. A drámku. Pěšky to by bylo trochu hodně lidí. Takže to je jenom, jak jsme to, jakým způsobem jsme to integrovali doma samozřejmě. A když si to vyzkoušíte, můžete hledat takřka cokoliv. A když jsme si o tom jistí, to, co máte, tak tam zobrazíme úplně prominentně. Jinak se to snažíme proložit těma webovými informacemi. Když si ptáte, že se museli vlastně spočítat takovou jednoduchou matematickou úlohu, kde máme desítky milionů míst, o kterých víme, kde jsou, a k tomu máte několik miliard webových stránek, musíte nám zjistit, jak se to navzájem propojuje. Ale takovýhle úlohy se v Google poměrně dobře tady dělá. A pojďme se teď podívat na mapy. Vidíte, začínáme v Liberci. A můžeme začít v Liberci. Takže my jsme si říkali, co ještě novýho se na mapách dalo udělat. A to, co jsme ukazovali a co jsem ukazoval ještě těho doma rokama, ano, je možný hledat na daném místě, je možný prostě, podporuje nám to dneska víc než 60 různých jazyků, znamená na uživatelský rozhraní mapy v 60 různých jazycích. A oficiálně jsou naše mapy dostupné asi ve 140 zemích světa. To znamená, ten náš tým pracoval na tom, aby jsme vždycky zjistili, a týhle země by to mohlo taky fungovat, už to tady vypadá, že hledáme to, co je potřeba, už umíme přijet odsaď sem, tak už jsme to mohli oficiálně zkusit. Takže to poměrně hodně dostupný. A to, co je tam třeba zajímavé, že se řešilo, jak to udělat s těma mezinárodníma věcmi. Takže já samozřejmě můžu hledat Liberec, to je jasný, ale můžu se třeba podívat na japonské mapy, abyste viděli. To jsou japonské mapy, které překvapivě tady mají český rozhraní. A tady ty prohlížíte, je nastavený na češtinu. Ale vidíte, že prostě, kdybych se podíval na mapy v jazyce japonské, takhle jsme chtěli vidět. Takže tohle jsou japonské mapy. Tak jak by vidí Japonci. A protože Japonci mají samozřejmě problém s těma našima písmenkama, tak jsme udělali to, že jsme celou mapu světa překreslili do japonštiny. A když se podíváte do Liberce nebo do Jablonce a chtěli byste se naučit, jak se japonsky řekne Jablonec na místo, tak to stačí jakýmhle způsobem přečít. Dělalo se to zajímavým způsobem, že se říkalo, aha, Kdybychom to jenom přeložili, vezmeme databázi prostě všech možných míst, dohledáme to z různých zemí, které jsme to koupili, část věcí jsme dohledali na Wikipedii, protože každý město má nějakou úplnou stránku a část různých věcí, takže zkusíte poskládat. Ale pak se ukázalo, že to není úplně praktický, protože ne vždycky ten překlad funguje. Takže to, co tam vidíte na vzadu, je tady někdo, kdo umí japonsky. Takzvaná transliteration, to znamená, že to není překlad toho slova, ale je to zvukový překlad. To znamená, když to japonský turista přečte, tak by to mělo znít Jablonec nad Nisou. A je to z toho důvodu, aby tu mapu mohl použít, aby prostě, když někde bude, tak aby si mohl podívat, co tam je. A vedle toho jsme tam museli nechat ty původní místopisní nádky. Z toho důvodu, že kdybyste to ukázali tomu taxikáři, Takže ukázali jenom japonskou mapu Liberce, kde všechny ulice jsou přepsané do japonštiny, takže to samozřejmě dopadlo špatně. Tohle je v současné době dostupný pro japonštinu, čínštinu, korejštinu, ruštinu. Pracuje se prostě samozřejmě na dalších jazycích, na těch, kteří mají prostě jinou abecedu, aby se to prostě dalo udělat. A samozřejmě jsme to chtěli rozšířit o ty další jazyky, protože je to docela praktický. Jazyk, který se dělal naposled, já myslím, že se budete asi smát, byla angličtina. Poslední jazyk, který jsme přidali. A bylo to jenom z toho důvodu, že prostě lidem u nás, kteří mají mapy, já bych samozřejmě strašně vadilo, že všude máte ty dvoje názvy. Na každém místě v Řecku a prostě ve všech zemí, který nepoužívají latinku, tak bude prostě všechno dvojjazyčné. A tak vymysleli, co kdybychom udělali jednojazyčný a měli bychom všechno patřičné.
Já prostě dlouho jsem nad tím pracoval, protože překvapivě, když dostanete hromadu názvu k nějakému místu, tak být přesvědčený o tom, že to je opravdu správně, je někdy to těžký uvěřit. Prostě, že se nám občas stalo, že jsme něco popsali špatně, pak z toho byl prostě skandál. Trochu podařilo přepsat Bratislavu na nějakého německého názvu, který se nepoužívá. Lidi si stěžovali, že se nám Karlovy Vary objevily jako Karlsbad. Prostě, udělají se taky věci, protože se to prostě ladí a samozřejmě nikdy není možný všechno udělat úplně dokonale. A když těch místa světě spousta, máte statisticky nevýznamnou chybu, tak se vám stejně bude stát, že jedno město je špatně a jako není reálný obdělat úplně všechno. Ale tomu se to dostane. Takže takovýmto způsobem vypadají mapy dokončitě. Když se podíváte blíž, my jsme se snažili, vidíte, vybere s úžinou, prostě krásně popsaný, včetně prostě vodní nádrž pracov, prostě jednoduchý. Vedle toho samozřejmě můžete se podívat na tu činčinu, na všechny ty další věci. Já teď ukážu jenom takovou drobnost, že když tady budu teď hledat Liberec, tak vidíte, dostávám japonský suggest. Jo, když ho dohledám, tak tohle je prosím Liberec japonský. Jo. Tedy když to teď skopíruju, japonštinu, jo, a budu hledat na českých mapách japonský, jo, tak zjistíte, že ho to dohledá taky. Jo, znamená, dá se to kombinovat, ten geografický tým, který má na starosti hledání, ten to krásně kombinoval, udělal vlastně, že je možný každý kousek toho dotazu, každý slovo napsat v jiném jazyce světa. Jo, prostě, a on stejně právě funguje, takže můžu napsat Česká republika korejský, Liberec prostě japonský a něco německý, ono to bude fungovat. A je to jenom z toho důvodu, že se měná teď se takový pošetilý, proč se to dělá, protože bohužel uživatelé to takhle píšou. Jo, prostě není to jako nějaký výmysl, ha, máme krásný oříček, pojďme ho vyřešit a pojďme si prostě měsíce programovat. A veterinář ukázalo, že lidi bohužel zadávají poměrně často více jazyčných dotazy. A to třeba z toho důvodu, když neznají místní jméno toho města, plánují si dovolenou a prostě běžně budou hledat Benátky jako Benátky, nikoli prostě politalským jménem, tím jako tím. Ale na druhou stranu zkombinují to s nějakým místním názvem. Takže já jsem se přiznám, že taky jsem včas nevěděl, jak pořádně napsal česko-německy. tak jsem napsal anglicky. Jinak to, co funguje, to, co můžete vždycky použít, je jenom dvě písmenka toho kódu prostě mezinárodního týdaný země. Nejlepší, když máte kordovu Argentině a kordovu ve Španělsku a nevíte, kterou jste chtěli, tak stačí se a písmenka navíc. Takže tohle jenom jak vypadá, dá se hledat na jakýmkoliv místě na světě. No a samozřejmě, kromě klasického hledání místa, který funguje a kde když jsme dělali Českou republiku, tak jsme se docela takzvaně vybrnuli, protože Česká republika má několik specifik, které vychází na co se týká adresního systému nemá. A jedna z toho je formátování adres, které je poměrně komplexní, když to chcete mít správně, tak jak je na půjder adres prostě doporučený, jak se mají adresy formátovat pro všechny malé obce a obec, která spadá pro větší obec vedle a prostě a nemá svoji poštu a tak dále. Tak jsme ve finále skoro dvojnásobili množství šablonek, které se používají na formátování adres, jenom nám to vydělalo pro Českou republiku. A strašně dlouho jsme nemohli vysvětlit lidem, proč by každý dům měl mít dvě čísla. Jo, že prostě to je taky jako docela fenomén mít jako číslo popisný a číslo vyjednační a číslo evidenční. A ve finále se podle mě že to pak je docela důležitý a to je docela. A vedle toho hledání jakýhokoliv místa na světě, samozřejmě je občas potřeba obráceně hledat. Tam jenom pro vaši čistou první funkčnost, kterou který lidi občas neví, je, že možný kdekoliv zmačknout pravý tlačítko a zeptat se, co je tady. No. A to vám vrátí adresu toho dozdaného místa, udělá to reverzní shield coding, to znamená reverzní kodování přes daný souřadnice, to dopočítá, jaká adresa k tomu nejvíc připomíná. Navíc je to způsob, jak nejrychleji odečíst souřadnice na mapě. Já vím, že na to se nás někdy lidi ptají, a proč Google mi neřekne, jak je tam souřadnice tady na tom místě. No, takže když si kamkoliv zazumuju, můžu někam sem, a zmačknu si pravý tlačítko tady na tom domečku, co je tady, tak
se dozvím, jaká je to přesná adresa. A doufám, že ta adresa je správně. Jo, znamená tohle můžete použít kdekoliv a víte, že prostě tady tí úředníci a standardně používáme těch 6 desetinných míst za celým sutněm normálním adresu. Takže tohle můžete používat, to se jde hodně rychle odečíst prostě souřadnice, tak je to nejrychlejší způsob. A vedle toho samozřejmě na mapách jsme zjistili, že to není jenom o těch místech, že hledat adresu, hledat místo, hledat zemi, a že to lidem nestačí, a že by prostě chtěli hledat firmy. To znamená, chtěli by mít možnost najít prostě restauraci, najít nějakou pizzeri, nemocnici, benzínovou pumpu a tak dále. Takže jsme tam přidali spoustu firm, a v řadě desítek zemí na světě máme prostě takováte firmy, které tam poskládali a které můžete vyhledat. Kdybyste si chtěli podívat, co všechno tam je v okolí, tak existuje dotaz, který zase spousta lidí nezná, a to je hvězdička. Jo, prostě něco, co znamená, nevím, jestli někdy zkoušeli, ale se podívám tady a zadám hvězdičku. Aha, na český klávesnici, tady. A dám hledat. To mu zobrazí všechny informace, které najde. Jo, prostě a všude, kde máme nějaký firmy nebo něco od něj, o čem víme, co tam je, tak to zobrazí vždycky, že to podíme. Navíc, tu díli, co se třídí podle toho, co považuje v tom daném místě, kde se nacházíte za nejdůležitější. Jo, to je jedna z těch krásných věcí, na kterých se, když už se naučíte dohledat jakoukoliv adresu, jo, prostě, což samozřejmě, když k tomu budu pracovat, tak zjistíte, že to jde udělat, není to nic tak náročného, ale na to, aby to mělo prostě, by to dobře odpovídalo a rychle odpovídalo ke kruhu práce. Ale potom někdo přijde s nápadem, že bychom mohli hledat restaurace nebo hotelu. A vy zjistíte, aha, a jak bychom měli se třídit. Jo, protože jako klasický by bylo, protože když je restaurace se třídíme podle vzdálenosti. Jo, ale to by nebylo tak zábavný. Tak co kdyby se třídili podle toho, co je pro toho uživatele nejzajímavější? A protože tak, jak by se to dalo udělat? Můžeme zkusit. Zkoušíme hledat diferenci restaurace. A podívejte, kolik je. Hotel Radnice, Babylon, Tip Sport, jde takhle tam, tak dáme hledat restauraci. Pizzerie, balada. A neznám, jsem tady dlouho nebyl, šablona tam není, koukám. Pojď to kam a nápady, kdyby se to dalo hledat, bylo, že jsme mohli zkombinovat tři různý věci na jednou v tom daném chvíli. A to bylo za první, jak hodně to odpovídá tomu vašemu dotazu. To znamená, když hledám restauraci, jak hodně je to restaurace. No, kde se prostě použije nějaký velký food excelový stroj, kterým se prostě věci dohledá. Potom by se to mělo vzít v pohled toho, jak je to daleko od toho místa, kde jste to hledali. Když tam hledáte restauraci tady a ono to najde, že nejlepší restaurace bude prostě v Trutnově, tak to nebude úplně správně. A třetí věc, která to byla nejnovější a prakticky nejnáročnější, bylo, jak zjistit, jak je daná restaurace slavná nebo dobrá. To znamená, že máte tři signály, máte prominenci, relevanci a závěrnost. A ve finále prostě nějakou kouzelnou formulí se to ladilo a dělilo, aby to dostávalo co nejzajímavější výsledky. Takže když musím to hledat přičů, a stává si opravdu čeknu tu anglickou klávesnici, to bude prostě jednodušší, že nebudu dělat tolik přepraš. Přesně, tak. Takže mám prostě pizzerii, já mám prostě ty jednotlivý pizzy, které se tady nacházely, nevím, jestli někdo prostě jako píšou. No a vedle toho samozřejmě je možný se podívat, jo, třeba, co všechno o ní víme. Jo. A to je, a samozřejmě najdeme nějaké obrázky, které jsou třeba z toho webu a pak máme hodnocení prostě od lidí. Plus se snažíme dojít nějaké místa, které jsou s tím souvisící a které by pro vás může být zajímavé. No, takže prostě to je jedna z věcí, které třeba nejsou úplně přímo spojený s mapama, s geografií, ale překvapuje psaní recenzí a všech těchto věcí momentálně hodně in a prostě je potřeba mít prostě obrázky a všechny ty věci, které jinak by to jenom odpovědělo, tady je značka, tady je telefonní číslo, tak už to lidem dnešní době nestačí. A co je tam zajímavé, co třeba dělali od nás kolegové, tady se podívejte, kde je nejbližší veřejná doprava, jaká zastávka tady jezdí a jaký autobusy a tramvaje
která zastávka je tomu výstupu. No, tohle funguje i na tom klasickém webu, který dáte vedat na Google jakoukoliv adresu, tak když on ví, kde je nejbližší zastávka MHD, tak vám to řekne a řekne vám ty. K tomu MHD, na to se můžeme podívat taky. To bylo téma, který jsme věděli, že v České republice je hodně důležitý a že by to bylo jako docela praktický mít. Zatím nemáme moc měst, kde máme MHD, ale můžeme se podívat do Brna. Takže můžeme si říct, že chtěli bychom jet. Takové pravý tlačítko, pojedeme odsud a pojedeme sem. No. A samozřejmě můžu říct, že bych chtěl jít pěšky. No, prostě je na hodinu a půl, to není úplně ono. A můžu si v Brně vybrat, že bych chtěl jít veřejnou dopravou. A vidíte, jakým způsobem to funguje. Jo, mi řekne, že mám prostě dojít na zastávku, prostě přestoupit, nasednout na tramvaj, přestoupit na autobus, dojít a zbytek. Výhoda je, že můžu chytit ten bod a přetahovat si ho na mapě, tak jako u těch driving directions klasických. Akorát, že tentokrát to počítá tomu grafu městský hromadný dopravy. A to je docela výpočetně velký úlet, jako, protože ten graf je mnohem složitější. Ten graf není vlastně dvojrozměrný graf mezi vzdálenostmi a bodama, ale je závislý na čase. To znamená, že vlastně máte hromadu, že když pojedete o 10 minut později, tak ten graf vypadá jiný. To znamená, že na tom pracovali docela hodně dlouho, než byli schopni nás to. Měli jsme prostě lidi z opravdu univerzity, kteří seděli prostě a hledali prostě nejlepší algoritmy, jak se tohle dá spočítat tak, aby to dalo být vyšší a přetáhnout v reálném čase a spočítat prostě v rádě 10 sekund prostě je to spojení. A jedna z věcí, která je ještě nevím, že jste to viděli, ale která je ještě větší úlet než městská hromadná doprava, jsou letadla. Jestli jste někdy hledali nějakou letenku online, tak asi víte, kde jak dlouho to trvá, vždycky řeknete, chci letět z tohohle města, tak do toho města. A pak to počítá, hledá to optimální spoje. A tohle je jenom taková ukázka, na který pracují prostě dva lidi z toho našeho původního slovenského týmu. Zatím to dostupně jenom pro Spojené státy. Ale pro vás, který máte rádi výpočty grafů a takovýchto věcí. Tak tohle je krásná ukázka. Řeknu, že bych chtěl letět ze San Francisco. Jo, tak víte, že mám San Francisco a můžu vědět, kam bych chtěl letět. Takže řeknu třeba, chtěl bych letět do New Yorku. A okamžitě mám všechny lety, které v tu týdě jsou. Já nevím, jestli jste někdy zkoušeli Expedii nebo Světlý nebo něco. Tady je to úplně instantní. A samozřejmě. Co je tam na tom nejzajímavější, je, že se můžu podívat, jak se to bude měnit, když to je jiný den, jaká bude cena. Jo? Takže si můžete vybrat, jak by se dal optimalizovat, kdy to je nejlevnější. A zároveň dole mám hezký graf, který mi říká, za kolik a za jak dlouho se tam dá doletět. Jo? Takže můžete zjistit, že prostě existují, můžete si to chytit, ten graf, a rovnou si to odfiltrovat a dole máte ty lety, které tomu odpovídají zrovna tuhle chvíli. Jo. Což s těchto lidmi, kterými jsme mluvili, tak tohle je prostě matematicky úplně bázivá záležitost. Protože tam se jedná, že ten graf, kluci mi to vysvětlili, kdy já to pracuju, že ten graf je vlastně strašně složitý kvůli různým tarifním třídám, kvůli různým věcem, jako jak se dohledávají, říct, jaká cena je tý letenky, je prostě opravdu statisticky docela složitý. Tam je prostě navíc ještě výhoda, že to umí takové věci, a kdybyste si s tím, kdybyste byli ve Spojených státech, chtěli někam letět, že můžete říct, že chcete letět kamkoliv ze San Francisco a říct jenom, že to má prostě stát maximálně tolik peněz. Takže chcete letět maximálně, kam až všude se dá letět za $200. Vidíte, jak to na té mapě rovnou rozsvěcuje. Jo, prostě který města, kam se dá doletět prostě za tolik dolarů a kam se dá doletět za 5 hodin třeba. Jo, prostě, no, za hodinu, za dvě, a prostě postupu za nás učíká. Takže to je prostě jedna z těch ukázek, kde jsem přemýšlel nad tím, kdyby se použila hromada technologií a prostě paralelní výpočty a kešování, všechny tyhle věci, opravdu hodně strojů, jak se dá něco, co lidi považují za to, že to nejde zrychlit, jak se to zrychlit přece jenom dá. Prostě, takže když jsme někdy ukazovali, že se prostě dá tahat za tu čáru a při nalezení trasy, tak kolegové potom to zpracovali pro MHD a jiní kolegové v Curychu, překvapivě, ty letecké věci jsou taky dělané v Curychu, tak ty to dokázali udělat pro letadla. Takže to je jenom takový
s mapama to souvisí jenom částečně, oni tam hezky používají prostě. Takže to máme klasický